Ahojte všetci. Ukážem vám jeden príbeh, ktorý sa nám stal s mojím koňom Jacobom. No, áno, Jacobom. Byl som si proste přeňho a zrazu. Iha! Nevěděl jsem, co se děje, tak jsem si pomyslel, že asi mě pozdravil, tak ho jdu osedlat. No tak jsem mu dal ohlát, tak jsem ho jel osedlat. Dobře. A jedu vybrat sedlo. Jop, tohle. Jenom počkejte, bude to napínavý. Činkáro mi připravila kavalety, tak jsem se rozsvála a hop. Skoncoval jsem. No a tohle byl můj šálelý příběh, tak čaute.